Já bych dneska velice rád navázal na to, co tady včera řekl nebo načal Ignas ohledně zabezpečení BGP relací. Musíme si totiž všichni uvědomit, že to jediné, co nám drží ten internet pořád ještě pohromadě, jsou právě ty BGP relace. A co se týče jejich zabezpečení, jsem schopen vám tady garantovat, že my všichni tady v sále, včetně mě, provozujeme spoustu BGP relací, které jsou zranitelné. Těch způsobů, jak zabezpečit informace, které tečou BGPčkem, je samozřejmě celá řada a nelze jako se zaměřit jenom na jednu a ty další vynechat. Nicméně problematika je taková, že některé věci hotové jsou, jiné věci hotové nejsou. Co se týče RPKI, tam je potřeba ještě udělat nějakou práci. Co se týče BGP-seku, který dokáže zajistit autentifikaci cest, tam je to jako hodně nezralý. Co se týče mezisíťového flowspeku, to je velice podobná situace. Ale jsou věci, které hotové jsou. Pojďme si o nich trošku popovídat. Ty věci pak do sebe naprosto krásně zapadají, jsou to takový moduly, které se vzájemně doplňují. První věc, která je důležitá, je GTSM, Generalized TTL Security Mechanismus. Teď se mě zeptáte, proč já bych měl používat GTSM, když mám MD5. Včera tady padlo, co má MD5 jakožto algoritmus pro zabezpečení TCP relací, potažmo BGP relací za chyby. Já k tomu dodám, že každý paket, který jaksi pošlu do té MD5-kové relace, nebo pokud se tu MD5-kovou relaci pokusím zahájit, tak mě může navyšovat vytížení procesoru, na který se z definice v tom routeru musí dostat. Tu BGP relaci nemůže ošetřit data plane, tu je potřeba ošetřit v control planeu. Control plane to jsou klasický CPUčka jde přetížit. To znamená, že my musíme mít nějaký nástroje, jak zabezpečit, aby ta TTL, aby ta naslouchající část toho routeru, ten control plane, nebylo možno jak si saturovat. MD5-kový hash spočítat samozřejmě stojí nějaký instrukce. Když ten procesor provádí instrukce pro počítání MD5-ky pro spoustu podvržených paketů, tak jak si nemá čas na to, aby dělal něco jiného. Pokud si myslíte, že to nějaký jako lepší algoritmus vylepší než je MD5, tak říkám, že ne, že to bude ještě horší, protože pro složitější algoritmus spočítat ten hash pochopitelně stojí víc instrukcí, to znamená větší objem zdrojů. To znamená, že nasadíme-li lepší algoritmus někdy v budoucnosti než je MD5, tak to GTSM potřebujeme ještě o to víc. Jak to funguje? Je to velice jednoduchý. Máme-li dva routery proti sobě, dá se očekávat, že TTL-ko bude vždycky rovno té hodnotě 255. Jestliže mi přijde paket s TTL-kem jiným, asi je logický ho zahodit, protože tam nemá co dělat. Podporují to všechny hlavní routerové platformy v současné době. Podporuje to iOS, podporuje to iOS XR, který dokonce už ani neumožňuje stanovit, jaká ta hodnota má být, protože jenom jedna jediná hodnota dává logický smysl. Podporuje to Janos. Ta logika v těch operačních systémech proto je lehce odlišná. Nicméně ten algoritmus, jak dojít k tomu, jaký číslo tam má být, je poměrně jednoduchý. Cisco říká, kolik hopů, Juniper říká, kolik má být TTL-ko. Tyhle ty GTSM relace jsme v reálném provozu nasadili, provozujeme jich nějaké vyšší množství desítek s řadou operátorů, kteří jsou tady v sále, jsou s tím relativně dobré zkušenosti, zatím jsme narazili akorát na aristách nějakým výraznějším způsobem, že proti aristě nám to prostě z ASR-ka nechodilo, z Juniperu myslím, že jo. Nicméně pokud jedete Cisco, tak asi není důvod to nenasadit. Další podobný nástroj, který můžeme použít na ochranu, který jako overlapuje trošku s tím GTSM,
je provozovat BGP relace v neoznamovaném adresním prostoru. Proč to? No protože paket toho útočníka se mi prostě k té BGP relaci vůbec nedostane. Jaký rozsahy k tomu použít? To je v zásadě asi jedno. Můžete použít rozsahy definovaný RFCčkem 1918, to znamená klasický priváty. Velmi jako zajímavě se proto jeví shared address space, ten prefix 100.64.0.0.10. Je možný k tomu samozřejmě použít i nějaký prefix, který máte přidělený od RIPu nebo od kterýhokoliv jiného ARIR, ale neoznamujete ho ven. No a speciální případ tohodle je peeringový prefix v Exchange, který byste neměli nikam dál oznamovat. A ideálně by bylo dobrý ho odfirewallovat i oproti vlastním zákazníkům. Jo, uznávám, v kterých routech se pak objevují hvězdičky, no, ale to jako hold není zase tak vysoká daň za to, že ty sešny nemůže nikdo schazovat, případně utlouct routery. Další poměrně důležitá věc, kterou dává smysl nasadit speciálně v prostředí, kde ty routery nemáme propojený přímo interfejzama mezi sebou, tak je BFD. Máme-li v Exchange proti sobě nastavený nějakou peeringovou BGP relaci a dojde-li k výpadku portu na druhé straně, trvá to kolem 2 minut, než se můj router dozví, že ta destinace je nedostupná. Během těch 2 minut si toho zpravidla všimnou i zákazníci, což není úplně stav, který bychom asi považovali za žádoucí. Samozřejmě je varianta zrychlovat BGP timery někam nad úroveň standardu, nicméně to zase zatěžuje CPUčka, protože opět se to provádí v control planeu. Spousta moderních platform dokáže to BFDčko vysouvat do procesorů, který jsou na line kartách, takže i to škálování, který tam je, funguje o něco líp. Co se týče BFD, využíváme samozřejmě jenom ten subset, který běží nad BGP protokolem. Nezajímá nás hlídání interfejzu, nezajímá nás hlídání statických route. Mám tady pochopitelně i nějaký příklady konfigurací. Máme to otestovaný. Na starších platformách pochopitelně jsou s tím problémy. Typicky 7.6, 6.5 nebo 6800. Tam jako jsou single core procesory poměrně pomalu taktovaný. Tam může docházet k tomu, že nám toto BFDčko bude vytvářet flapování BGP sessions. Tam je lepší se tomu vyhnout. Jsou i nějaký softwarový problémy, které jsme našli, ale většinou to funguje. Za těch zhruba 9 měsíců nebo 10, co provozujeme BFD na BGP relací v Nixu, máme asi 21, 26 sessions v českém Nixu. Nějaký sessiony máme i na Slovensku. Problémy s tím v zásadě nejsou, respektive pokud je odchytáte při tom, když to konfigurujete, tak provozní se už zpravidla nevyskytujou. Tak, teď máme tady další zajímavou technologii bezpečnostní, která nám s tím BGP, která nám s tím zabezpečením mezisíťového provozu hodně souvisí, a to je URPv3. Všichni asi víme, nebo většina z nás ví, co je to URPF Unicast Reverse Path Filtering. Jde o to, že když mi přijde paket z nějakého rozsahu, který já z toho směru nebo od toho píra nedostávám BGPčkem, tak, nebo respektive nemám v routovací tabulce, abych byl úplně obecný, protože s tím BGPčkem to zase tolik nesouvisí, tak se takový paket zahodí. Stávající implementace URPF má 2 módy, ani jeden z těch 2 módů není bohužel při reálném nasazení v nějakém multivendor prostředí s více cestama příliš efektivní. Striktní mod funguje dobře jenom proti single homeovaným zákazníkům. Ty, co jsou multi-home, tam se musí používat nějaký access listy. Samozřejmě ty access listy jde generovat pomocí nějaké automatizace, pomocí nějakých skriptů, ale i tak ten access list samozřejmě bude fungovat do nějaké určité velikosti, do nějakého určitého počtu route. Bude tam problém se škálováním. Jako řešení na tohle to vymyslelo Cisco už před mnoha a mnoha lety URPF verzi 3, neboli URPF, který běží v takzvaném VRF módu.
Co to znamená? Znamená to, že routa, která přijde od konkrétního peera BGP relací, tak se nejdřív nasype do nějaký speciální VRFky. V té VRFce proběhne ten RPF check a teprve, když ten RPF check proběhne úspěšně, tak se paket, který přijde, pustí dál do zbytku sítě. Ta technologie jako je triviálně jednoduchá, člověk si říká, proč to pro boha nenapadlo mě už před lety. No nicméně, bohužel problém s touhle technologií je jiný. Problém s touhle technologií je, že Cisco ji naimplementovalo, nacpalo to do toho spoustu peněz a pak ji z nějakého důvodu přestalo podporovat, zejména v novějších operačních systémech, jako je iOS XR a iOS XE. A není to ani v roadmapách, takže tam bych prosil kolegy síťaře, aby když poptávají routery, když se baví s vendorama, tak aby pomohli zatlačit na vendory, aby tuhle funkcionalitu naimplementovali. Tak, BGP Flow Spec. Padlo tady to slovo mnohokrát. Je tu někdo, kdo neví, co to je? Výborně, to je skvělý. Takže to můžeme přeskočit. Takže nebudeme vysvětlovat, co to je Flow Spec, budeme vysvětlovat, že Flow Spec existuje. Respektive jeho nasazení je možný jak na vnitřní síti, kde to nějakým způsobem chodí, už docela hezky dneska, a tak je ho možný ho nasadit i do provozu mezi sítěmi. Nicméně je to věc, kterou bych maximálním způsobem nedoporučoval. Není možný to pořádně ofiltrovat, a pokud chcete hackera pustit ke svým routovacím tabulkám, tak upřímně řečeno neexistuje lepší způsob, než to udělat tak, že proti někomu zapnete Flow Spec na nějaký exteriorový BGP relaci. Může dělat úplně nepředstavitelné věci pomocí toho, jo, tak to, že bude routovat jinudy paket vo velikosti 999 bajtů a jinudy paket vo velikosti 1000 bajtů, to je to nejmenší. Může sypat, může vám sahat do zákaznických VRFek, může vám sypat provoz do VRFek, do kterých nepatří. Může s tím dělat jako poměrně zběsilý věci. Tak. Teď možná nějaký pár věcí z konkrétních implementací Flow Specu, na který jsme narazili v reálném životě s tím. Já jsem to načal kdysi už na Fénixové pracovní skupině. Dobrá zpráva je, že už to nějak funguje a že se dají udělat i v multivendor implementace. Bohužel ty implementace od těch vendorů se lišejí poměrně zásadním způsobem. Některý vendoři čtou errata k RFCčku, některý ne. Ty barvy nejsou náhodný. Takže ku příkladu ty rule ve Flow Specu pro některý routery transitivní jsou, pro některý routery transitivní nejsou. Narazíte na, na opravdu zajímavý chování. V zásadě, co je potřeba vždycky hodně hluboce, hodně dlouho testovat, než se Flow Spec nasadí do komerčního nasazení. A vůbec nepřemýšlejte nad tím, že uděláte nějaký neodzkoušený scénář, který bude vycházet z nějakého IETF draftu. Jo, oni Cisco ku příkladu podporují Simpson draft v iOSu XR. Nicméně Juniper ne. Takže pakliže děláme nějakým multiplatformním systému implementaci Flow Specu, narážíme na tenhle typ problému. Tak. A teď bych přešel možná k nějakým bezpečnostním projektům, který máme na platformě Sdružení Nix.cz. Asi všichni znáte projekt Fénix. Předpokládám, že tu není nikdo, kdo by o něm neslyšel. Projekt Fénix roste, v současnosti má 20 členů. Člen máme teďka, pokud vím, tak pokud mám informace, tak máme jednu nebo dvě další žádosti, které se v současné době zpracovávají. Tenhle projekt nějakým způsobem funguje. A
je spíše už dneska organizační než technický. Máme tady druhý rozjetý projekt a to je projekt, který umožňuje filtrovat DDoSy přímo na platformě Nix.cz. Já chápu, že to schéma je složitý, podstata je velice jednoduchá, do píru, ze kterých vidíme, že přichází útok, tak změníme NextHop. Umí to laserovat, výborně. Takže od píru, od kterých nám přichází útok, změníme pomocí BGP v BGP sešně NextHop někam na nějakým IP adresu nějakého mitigačního boxu. A na tom mitigačním boxu pak vytvoříme nějaká anti-DDoS pravidla. Anti-DDoS pravidlo je klasický access list. V současné době je tam v téhle roli 6.5, která umožňuje jak filtrovat útoky teoreticky až do nějakých čtvrt terabitu za sekundu. Reálně tam máme zapnuté někam po 40 gigabitů. Nevýhoda tohoto řešení spočívá pořád ještě v tom, že to ovládání je poměrně komplikovaný. Uživatelsky je to příjemný, asi jako GNU Emax. A hledáme řešení, který by bylo výrazně uživatelsky příjemnější a který by se dalo zejména výrazně líp automatizovat. Nicméně v nouzi to může pomoct. Je to k dispozici na veřejný VLANě Nixu. Řešili jsme, jestli to umožnit provozovat i ve Fénixu nebo ne. V zásadě není k tomu důvod. Všichni, co jsou připojeni do Fénixu, jsou připojeni i do té primární VLANy. Ten NextHop, kdy můžu využít to, že pošlu more specific routu do toho těm zdrojům toho útoku, pokud tam teda nebude taková možnost odfiltrovaná, v takovém případě pochopitelně můžu i z Fénixe tahat nějakým způsobem dostat provoz do té Nixové VLANy a mitigovat ten DDoS útok pomocí tohohle zařízení a pak ho doručit tou VLANou provozní. Funguje to asi rok. To využití je poměrně malé, protože přes Nix nám naštěstí moc útoků neteče. V každém případě jsme toho schopni, nicméně tohle řešení není definitivní, je to dočasná varianta. Pak připadá v úvahu nasazení pravděpodobně nějakého toho anti-DDoS systému, který zde předváděl CESnet, respektive prezentoval CESnet, s tím, že pochopitelně bude využito té možnosti přesměrovávat ten provoz pomocí té manipulace s tím NextHopem. Já si myslím, že za mě je to všechno. Má někdo nějaký, bylo to takové krátké shrnutí. Má někdo k tomu nějaký dotaz? Možná dotazy? A nemáme nic ani online. Fajn. Děkuji, Zbyňku.